Dobrý den, McDrive, vítejte u nás, co vám mohu nabídnout? Dobrý den, tak já bych poprosil 15 Hot Wings. Prosím vás, ještě mých 15 kolegů v práci by chtěli Grandra. A ještě taky poprosím cibulový kroužky k tomu, jo? Děkuju. Ne, pane, omlouvám se, bohužel 15 Hot Wings, ani 15 Grandrů, ani 5x cibulové kroužky u nás neseženete. Jo, tak to nemáte, jo? No, tak co já si dám? Tak prosím, jednou fish and chips a kebábek bych si taky dal dneska. Ne, nezlobte se, pane, ale fish and chips, ani kebab, ani kyblík klasik, ani kyblík klasik XXL, ani kurito, tak zde opravdu u nás neseženete. Děkuji. Jo, nemáte, ty vole, tak co poste to za podnik? Tak já si dám obalovaný slipy menu, prosím.